Krásný pondělní večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv a pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo, přátelé, a jdeme na ty neveselé zprávy. Začneme tím, co mě po celý den poměrně dost zajímalo, a to je pád vrtulníku. Na jeho špalubě byl iránský prezident, tak došlo k nejhoršímu, to znamená, je mrtev, včetně osazenstva, posádky a tak dále. Pokud jsou mé informace správné, tak to nepřežil vůbec nikdo. To je velký průšvih z mnoha důvodů, já vyjmenuji jenom pár. Iránský prezident byl mimořádně oblíbený, protože i když teda mluvit o tom, jestli byl méně, více konzervativní, to bych si úplně netroufl, ale byl oblíbený u lidí, takže jsem opravdu zvědavý, co teďkon nastane. Navíc se s ním počítalo jako s tím hlavním ajatoláhem a měl teda nahradit Chomeneího. Jo? Takže budoucnu. To, myslím si, že to bude mít nějaký dopad. Další, co na to navazuje, tak je, že Izrael okamžitě vydal zprávu, že v tom nejedou, že s tím nemají nic společného a že jde o nešťastnou náhodu. Přátelé, jestli v politice na něco nevěřím, notabene v mezinárodní, tak na nějakou náhodu. To není žádná náhoda. Budou v tom 100% tajné služby jako CIA a tak dále. Shodou okolností jsem dneska měl chvilku času, takže jsem poslouchal dokument Irák, Irán, abych to správně vyslovil. Bral jsem to od té revoluce roku 1979 a to, jak se k moci v Iráku dostal Saddam Hussein díky CIA, jak to probíhalo, ty převraty v 80. letech, kšeftování s ropou, to, o co Američanům jde vždycky a především i ten útlum na konci 80. let, díky kterému potom zaútočili na Kuwait a tak dále. Nemyslím teď Američané, samozřejmě myslím Iráčané. A to je prostě masakr. Jako úplně jak přes kopírák se to zase opakuje. Zase prostě obrovská krize, společenská, ekonomická, cyklická a přesně do toho to zapadá. To znamená, já nemůžu říct, že v tom byli Izraelci. Jo. Ale že v tom byla tajná služba a že z největší pravděpodobností v tom byly Spojené státy americké, tak to si myslím, že můžu říct úplně s naprostým klidem a opravdu jsem zvědavý na ty důsledky, které to teďkon bude mít a ty teda nebudou malé. V českých médiích na něco narazit, to je úplná výjimka, tady samozřejmě se jede furt ten jeden na ten samý proud, jediný možný, všechno ostatní se nepřipouští a tak dále, takže člověk musí jít do zahraničního tisku a jsem zvědavý i na ty příští hodiny, co se ještě o tom bude psát. Každopádně dobrá zpráva to není, to říkám úplně na rovinu. Tak, jdeme dál, přátelé. Česká republika, daň z nemovitosti. Je úplně zahlcen finanční úřad, já už jsem to dneska v jednom vysílání říkal, protože ta daň z nemovitosti v některých těch městech je prakticky čtyřnásobná, pětinásobná. Jako největší skok se uvádí Zlín, ale je to celá řada dalších měst. Ta nejmenší částka je někde kolem 80%. Ono totiž, přátelé, záleží také na tom koeficientu, který máte a jestli během té doby to vaše zastupitelstvo nezvedlo. Jo? To znamená, je to opravdu tak, že jsou lidé, kteří platili 750 korun, teď platí 4 000. Stejně tak jsou lidé, kteří platili 750 korun a platí 1200. Já osobně považuji daň z nemovitosti za největší zlodějnu, kterou vůbec může stát dělat lidem, protože zdaňuje něco, co už dávno bylo zdaněné a tak dále, několikrát zdaněné. Takže si nemyslím, že tohle je správná cesta. Když potom čtu některé ty makléře, kteří říkají, že daň z nemovitosti by měla mít 5-0, jako v Praze, v Brně, v Plzni a
Ostravy a podobně, no tak si úplně klepu na hlavu, jestli jsou normální, že by to prý vyřešilo bydlení, že by lidé nenechávali prázdné byty a Airbnb a takovéhle nesmysly. Ne, to by vůbec ničemu nepomohlo, akorát to z lidí vydojí více peněz. Pokud se nemýlím, tak minulý rok to bylo 12,5 miliardy, to přerozdělování jde obcím, teď už to tak nebude, teď si z toho uloupne stát poměrně velkou část a troufám si tvrdit, že ta částka bude někde kolem 30 miliard. Oni už opravdu neví, jak nás podojit ještě víc, abychom náhodou neměli moc peněz, přátelé. A moc jsme si jako nevyskakovali taky. To, jakým způsobem jdou proti Petru Bystroňovi, je úplně do očí bící s tím teda, že další rána pro něj, protože on je také podnikatel, už žádné boty od Bystroně filharmonici po ruské aféře skončí s firmou poslance AFD. Tak teď se ho samozřejmě budou snažit zničit. To je pokaždé stejné. Nejdřív vás chtějí zničit, tak jako lidsky, v očích veřejnosti a tak dále. Pak hned na to následuje ekonomická část, to znamená, že vás odtrhnou od všeho, pokud možno, znepříjemní vám podnikání, budou se vás snažit zničit a tak dále a pak úplně ušlapat. Tohle je naprosto ukázkový případ a příklad toho, v čem vlastně teďkon žijeme. A většinou je to tak, že se potom časem ukáže, že ten člověk vlastně byl nevinný a že to bylo trošičku jinak a tak dále, ale to už je pozdě, protože pověst jeho je pryč, peníze mu nikdo nenahradí a tak dále. Je to velice frustrující záležitost a ještě teda navíc byl vyzván některými lidmi z AFD, aby se neúčastnil kampaně, což teda nevím, jestli je úplně správná cesta. Co myslíte vy, přátelé? Napište mi to do komentářů. Finsko a Litva plánují zakázat Rusům nákup nemovitostí. Nejsou první ani poslední, to dělají prakticky všechny země Evropské unie. U nás se neustále hovoří o Karlových Varech a tak. Tak ať se do těch Karlových Varů jedou podívat, zvláště teda po té době covidu. My jsme tam byli, když končila ta, nevím kolikátá vlna, ani mě to v podstatě nezajímalo. A musím teda říct, že jsem koukal, protože jsem do Karlových Varů jezdil poměrně často a bylo to šíleně znát. Jo. To znamená, to, co bylo v 90. letech, pak co na to navazovalo a tak dále. Dneska tady říkají, že tam jsou všichni jako zloději, že jo, ty Rusové, za všechno můžou Rusové. Jo. To je úplně, jak přes kopírák, ve všech těch médiích se nedočteme nic jiného, tamhle někde se něco stane a oni hned, že za to mohou Rusové, což je úplně fantastní myšlenka. Každopádně, přátelé, co teda jako musím říct, že mě úplně dostalo, tak dneska, co předváděla média ohledně kritiky tiskových konferencí na Slovensku, jako zrovna Seznam a tihleti by mohli mlčet, teda, jo, když už nic jiného, a že takhle se to nedělá a že to dělá špatně Kaliňák a celá ta vláda, a že když je dané embargo, tak o tom nemají mluvit a že už vůbec nemají vytahovat to, že by to nebyl osamělý vlk a podobně, tak ať si naše média vzpomenou na fakultu a co tady předváděli. Tak jestli tohle bylo v pořádku, jestli teda touto cestou by mělo jít Slovensko, tak to si teda nejsem úplně jist, že bude správně. To znamená, je naprosto jasné, že musí pracovat s několika verzemi. Je jasné, že tam je obrovský tlak ze strany médií, veřejnosti, na jakoukoliv informaci, není se čemu divit. A pak se diví ti samí, že lidé si vymýšlejí nějaké teorie. No, se to nakonec může ukázat, že to byla pravdivá ta teorie. A nebylo by to poprvé ani naposledy. Ale hrozně se tomu podivují. No samozřejmě, protože když na něco vyhlásíte úplné embargo, tak dáte té představivosti poměrně dost prostoru na to, abychom si mohli domýšlet a vymýšlet také a podobně. Ale to, že je problém opozice, která neunesla ty dvě prohry po sobě, je myslím si více než jasné. Ale o tom ta média tady psát nebudou. Budou psát o tom, že chyba je na straně Fica, Kaliňáka, Pellegriniho a já nevím koho ještě, Danka, Bláhy a podobně, ale přitom my víme, že ta situace je úplně
jiná. Jinak Tchaj-wan má nového prezidenta, který složil přísahu a ujal se úřadu, tak jsem opravdu zvědavý, kdy teda začne ta provokace s Čínou, jestli už to jako probíhá, anebo se teprve na to chystají, protože když člověk čte tykon články na Ukrajině, tak to je jedno vítězství za druhým ze strany ukrajinské armády. Jo, teďkon trefili nějakou loď, ohromná radost toho, všude se o tom píše. Jo, tak oni trefí raketou přímo naváděnou od Amíků loď a máme z toho druhý Vánoce, jako všichni potom zase říkají, že teďkon trefili sklad munice a cvičiště a v podstatě ruská armáda rozebraná, jo, ty už jako nemohou a tak a potom vidíme, že je posun fronty o 70 km směrem na západ a je to celé úplně jinak. Musím říct, přátelé, že mi to vyčerpává, jako tady to. Fakt je to tristní to pročítat, ale člověk se musí prostě zakousnout a dávat ty věci na pravou míru. Je dobré vědět, kdo jak hlasuje v Unii, jo? Protože to, co v únoru schválil Evropský parlament, těch 50 miliard eur pro Ukrajinu, 1,25 bilionů korun na přepočet, neuvěřitelná částka, víc než půlka státního rozpočtu ročního za fiskální rok, tak teďkon to teda dostali poslanci, tam to prošlo velice hladce. Jediný, kdo hlasoval proti, byla Kateřina Konečná, generál Blaško a doktor David. To je všechno. Všichni ostatní hlasovali pro. Jo, tak je dobré vědět, jak hlasují naši europoslanci v zájmu teda České republiky. Tady si myslím, že to ukázali úplně jasně. Velký průšvih mají Spojené státy americké dál v Africe a teďkon teda v Kongu, protože konžská armáda zastavila pokus o převrat. Byli do toho zapojeni občané Spojených států amerických. Je to prokázané. Ještě tam byla nějaká kontrašpionáž, takže to je úplná blamáž a to vůbec nedopadne dobře, to si řekněme otevřeně. A když jsem teda předtím nakousl tu Ukrajinu, tak Chodorovský, toho si určitě pamatujete, oligarchu napraveného, strašně napravený oligarcha, teďko největší demokrata a jako proti Putinovéc a podobně, tak ten začal mluvit o možné porážce Ukrajiny a dal Západu léčivý elektrošok. Jo, a je to super, že o tom takhle píše a že to říká na rovinu. Tak on tam hlavně, on teda jestli něco je, tak je to matematik a opravdu chytrý chlap. Jo. A on tam dává ty poměry, kolik Rusko do toho dalo peněz, kolik tam jde z ekonomiky, jaký tam je podíl HDP a podobně. A když to srovnáte s tím Západem, tak je to 4-násobek úplně někde jinde. Jo, u některých těch věcí dokonce 20-násobek. To znamená, měli by se srovnat s tím, že Rusko neporazí. Do toho teda vydal zprávu Pentagon, to mě také rozesmálo, to s tím úzce souvisí, že teda ti Rusové jako neumí tu válku začínat, za to velice dobře ji umí končit. Tak to jsem rád, že v Pentagonu jsou lidé, kteří umí číst historické knihy, na které tady pokaždé se dívám. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří a brzy ráno na viděnou.